Bůh prorokoval, že v posledních dnech pošle spasitele na východ. Od východu povolávám dravce ze vzdálené země muže své volby. Jak jsem slíbil, tak to uskutečním, jak jsem si předsevzal, tak to splním. Dravec na východě je proroctví, že spasitel se objeví jako člověk ve východní zemi a naplní dílo vykoupení, které je Božím plánem. Pomlouvači však popírají Bibli a říkají, že orel, který jí mršinu, nemůže být označován jako Bůh. Pokud prozkoumáme Bibli, můžeme zjistit, že Bůh nám dává poznat svůj charakter prostřednictvím různých podobenství. Podobenství v Bibli odkazují na vlastnosti něčeho, abychom tomu snadno porozuměli. Je tedy iracionální snažit se najít Boží svatost u zvířete, které je dáno jako podobenství. Bible přirovnává Boha ke lvu, nebo někdy k beránku, někdy k vinnému kmeni nebo k chrámu. Pokud není možné přirovnat Boha ke zvířeti, které žere mršinu, je také nemožné přirovnat Boha k vinnému kmeni nebo chrámu, který se nemůže ani pohnout. Naléhání pomlouvačů. Nesmíme Boha přirovnávat k orlovi, který jí mršinu. Nedává smysl.